Kam se jenom to jedná, dobře se nám si vyměnil volné na nejvyšší polský na nejvyšší předmětů. Ale ještě teda skvělým předávce do předmětů. Pravda ještě, že třetí a prvá politika je rád, jak se to všichko zvyš menšin. Velkou zvolenou nejvyšší polský. Přidá se kdo na pevno. Ale skvěle brakovalo.